Kdybyste krátce tu knížku představila, čím se třeba liší od těch předchozích knih? No, liší se především tím, že je to sbírka zážitků, řekl bych, skoro čtvrtstoletí, takže v době, kdy se Sovětský svaz rozpadl, tak od té doby se změnilo strašně věcí. Míň se tam jezdí, turisticky to není příliš atraktivní, není to příliš propagováno, tak jsem si říkal, zkusíme poznat tu zemi v nové době. Ale nikoliv Moskva, Petrohrad, jak často bývají ty zprávy, ale chtěli jsme vědět okrajové části Ruska. Protože i v těch dřívějších knížkách se týká většinou ty zážitky okrajových částí, nebo těch studených, především severských. No tak jsme se vypravili v těch ruských podmínkách, především do evropské části Ruska, severní ovšem, polostrov Kola, Bílé moře, potom Tajmyr, Čukotka dokonce. Takže takové části Ruska, kam běžně se nejezdí a v žádném případě tam nejezdí cestovní kancelář. Nejstarší text tam pochází z jaké doby a který text je tedy nejmladší? Ten nejstarší text je ještě, jak jsem tady vzpomínal, ještě před rozpadem Sovětského svazu, kdy se tam jezdilo na služební cesty. Takže ten je jako připomínka spíš těm mladým čtenářům, kteří nezažili tu dobu, jak to tam asi tak chodilo, no, nástin v dobách před rokem 1990, řekněme. Tak to je ta nejstarší část. A nejmladší? A nejmladší je vlastně stará 2 až 3 měsíce, kdy jsme byli letos, v červnu, jsme byli na Solovických ostrovech, na Bílém moři, na kajacích, na mořských kajacích. Já bych byl rád, kdyby dnešní čtenář, kdy o Rusku se píše víceméně záporně jenom. Já bych nechtěl tady vychvalovat samozřejmě režim minulý, ale ani nesouhlasím s tím, že v Rusku se dějí pouze věci záporně. Aby se lidi dokázali podívat na věc objektivně. To znamená, když už tam nejedou, tak se aspoň přečíst, jak to tam doopravdy je a že tam může svítit slunce a můžou někteří lidi být příjemní, nemusí všichni pít, může být i něco ke koupi v obchodech a že všechno víceméně funguje normálně. Nechci vypočítat věci negativní ani pozitivní, ale prostě takový trošku objektivní pohled na Rusko a zvlášť na části země, kam se víceméně ti lidi turisticky dnes nedostávají.